Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa z hry Kingdom Come Deliverance. No a v dnešním díle budeme odevzdat ten brokat a zjistil jsem, kde jsem ho měl získat. Bylo to jako vlastně jednoduchý, jenom já jsem trochu jako ho přehlížel neustále v tom obchodě, takže proto jsem ho pak jsem se podíval na jeden návod a zjistil jsem, že vlastně celou dobu jsem ho měl na očích. No ale to je jedno, konečně už ho mám, takže se můžeme vydat pěkně pomaloučku, polehoučku, směr za tím. Joj. Za mlynářem. Tím Šimonem, myslím, máme jít. Teďka mám mlynáře Šimona, no a když to ještě dneska stihnem, tak bych chtěl začít ten quest trestající kámen, třeba ho stihnem celý, ale uvidíme. Samozřejmě pokud se vám video bude líbit, tak určitě zanechte odběr, like a koment, však to znáte. Taková ta klasika. Určitě si vážím všech posledních komentářů, které mě přistály ke všem videím, jakože jich teď přibylo docela hodně. Takže opravdu děkuji. No a zanedlouho budeme u toho mlináře, myslím, že tamhle to dokonce už je jeho chalupa. Tamhle ta vzadu. Toho kopečku. Ne, tady ta ještě ne. Tady to je nějaký hodně dobrý seník. Ale tamhle to už by mohl být on. Možná. A jo, i když. Jo? Ty jo, fakt, že jo? Už jsme tady, šedívko. Dobrý, dobrý. Čau, mlináři. Šimony. Tak. A zdar. Dej Bůh zdraví. No jo jo. Nějaká práce pro tesaře? Vlastně jo, ještě mám pro ty dva tyty. Ze Skalice. Tak to ne. Beru jen lidi, co znám. Ale... Mám tu tetulátku. Ha, skvěle. Tady je odměna. Jo, kolik to je, prosím tě. To je všechno jako jo. Mám tady dobře, se pěkně. Jsem ta čeká lepší teda jako. Tak moment, já si vezmu od koníka. Tady ty věci, tak. Jaký uplatní? Jo, možná. To chceš, abych ti dones korbel nebo vybral? Chci získat recept. Hospodský v Úžicích vaří něco, na čem by se dalo slušně půjdeš a ten recept mu šlohneš. Číst sice neumí, ale stejně si to nechal od písaře napsat. Jen to budeš muset někde najít. Aha. Dobře. Ještě lepší. Fakt no, jako. No, to je prostě nevezmeš, já chápu. Počkej, tu díku tu si koupím. A já ti prodám toto. A abych dal víc teda. Aspoň 130. To je blízko. Tak 125. Čikovnej. Tak. Takže v Úžicích. V Úžicích. Ty ještě nemám objevený. Tam vlastně je ten quest potom. Ten... Úžice jsou až tam. Aha. A myslím, že ledečko. Jo, tak ledečko je tady. No, každopádně, já si zajedu, nejlepší bude asi, když já si zruším všechny questy, co mě jakoby můžou překážet, jo, protože stejně. Přítel v nouzi, najdi Frickově práci, to bude asi najdu, to si taky teďka dám pryč. To asi najdu si myslím vrata jich u toho mlynáře, tady ne. No teď tady odcestuju zpátky do Sázavy. A podíváme na ten trestající kámen. Tak jdem na to. No jsou tady nějaký dva questy, tak si pokecám a třeba mě je daj. Klášterní dvůr. O, čau kámo. To je teda hustý. Tak. Už aby byli pryč. Je nazdar. Johanko? Jindřichu?
Rád tě vidím. Já taky, no... No, záleží. Ty žiješ. Takže se ti daří dobře. Co se děje? Pane bože, Filip a... Ano. Kam jsi smyslel, že se dostali raněný? Popravdě... Tak teď tušíš. Snažíme se je tu snik jenom my. Aha, mohl bych nějak pomoct. Určitě. A potřeboval... Sám jsem na tom byl předtím špatně. Aha. Jak jsme na tom? Umírají nám tu lidi. Chybí nám jídlo, místo a někdo, kdo by se nám s Kalickým snažil trochu pomoct. Vám nikdo nepomůže, člověku, ten strážný. Proč je ven? Ten je tu kvůli mě. Kvůli tobě? Jo. Jednou už jsem to přehlížení prostě nesnesla a skoro jsem sfackovala jednoho takovýho... Ale to je jedno. Aha. Jakže je snědala. Jak se daří tobě? Jak se daří tobě? Jsi tu jedin... Některý chlapi se tu se mnou zdravějí. A jiný, jen škoda, že si mě všímá nápravník. Nápravník ti dělá. V jednom kuse. Ženu má prej na nějakým vzdáleným statku nebo stavení. A pak se tady přede mnou celý... A... Jak jako dá? A nemohl bych s tím... Ne, s tím si poradím. Hlavně... Mašter se o vás nestará. Mašter se o vás nestará. Dávají nám nějaký jídlo a máme kde hlavu složit. Ale spíš nás tu trpí. Tak se roz... No, jste tu trochu na... Namačkaný? Některý musí ležet i venku a viděl... Já to zkoušela. Hlasitě. Aha. Takže jídla... Dostáváme akorát na přežití. Ale raněný potřebujou vydatnou stravu. Možná kdybych přines maso? To by... Dobrá. A... Nikdo vám nepomůže. Učený možná. Ale uzdravení nechávají na Bohu. Niko... Můžu se na ně podívat sám? Můžu se na ně podívat sám. Trochu se v léčení vyznám. A co bys udělal, kdyby ses popálil u výhně? Nejdřív je musíš schladit ve vodě. Měsíčková mast pomáhá. A lepší je, když se to nezaváže. Jo. No, v tom se asi vyznám. Trhání je dobrý. Na tom nic není. Horší, když ho moc zmáčkneš a rozdrtíš. No, tak se tu podívej, co komu... Zuby nikomu netrhej, jo. Co mi můžeš říct o nápravníkovi? Má tu na starost všechny strážný a bezpečnost a proto si asi myslí, že si tu... Dobrá. Dík. Podívej, minule potřebuje... Udělám co... Tak čau. Tak, ještě tady byl jeden quest někde. To asi vodní, to, nebo to bylo všechno? To možná, kdybych se zeptal Nikodéma toho, no je tam asi Nikodéma, no asi já nevím, no co já nevím. No, takže. To udělám potom. Každopádně. 100 zjeřiny, jo, aha, to udělám. To 100 zjeřinou, to tady mám dokonce i tady, hostíme pro žebrotu, to udělám potom. A já jdu teďka tady do kláštera. Se poptat na ten spadlej šutr nějaký, nebo co. Si hore má mít, ne? Za tebou jako, nebo? Beráte dveřní, už asi jo. Přicházím ve věci Stalmberka. Mám si promluvit s někým zodpovědným za stavbu. To bude asi mistr Hutě. Nebo možná s naším bratrem Šafářem. V jaké věci přicházíš? Hlavně kvůli kamení pro stavbu. Takže ve věci zásobování. To musíš za Šafářem. Ten bude o zásobování vědět nejvíc. Jeho pracovna je přímo nad námi, víceméně. Vyjdeš po schodech směrem doleva a pak se tímto směrem téměř celou cestu vrátí zpět. Dobrá. Takže jako tady. Tak tam ne. Odbou doleva, čekej, nad bránou. Tady jako. Tady? Tak tam ne. Šafa, to seš ty? Dobrý den. Nazdar. Přicházím od pana Diviše. Rád bych se podíval na místo, kde se to stalo. Co vede pana Diviše k zájmu o tuto politování hodnou nehodu? Chce vědět, jakou roli v ní mělo to zdivo. Nebo aspoň jeho kvalita. Dovoluji si odhadnout, že klíčovou.
Ale nehodlám ti ve vlastním pátrání některak bránit. Já se jen ujistil, že je o nebožáka dobře postaráno. A to mi stačilo. Děkuji. Vážím. A to za nákup materiálu? O nákup materiálů pro stavbu. Jo. Hlavně já. Platím účty a domluvám jejich dovoz. Ale o zbytek se už starají na stavbě. A o skladování se stavbě. Ano, no ale většinou se hned všechno spotřebuje. No a v kamení? Ty přivezli poslední kamení? Ano. Ten týden hodně pršelo, takže nechali vůz stát hned za branou. Z druhé strany zdi. Chvíli trvalo, než bylo dost sucho na další přesun. A nebylo tam něco zvláštního? Dalo by se to tak říct. Většinou nám přivezli velký blok kamení, který se tady upraví. Prý jste zapadělali zpoždění s placením talmberskýmu lomu. To je pravda. Sami jsme měli zpožděné platby a trvalo nám, než se sešlo dost peněz na jejich zaplacení. Ale to už se stalo i dříve. Naschledanou. Jo, takhle. Tak jo, já jdu hledat, ale najednou se mi tam ten quest další objevil. Tyjo, tak já tam půjdu a stejně se zeptám na něco. To je vevnitř tady. Aha. Jsem měl možná pravdu, no fakt, že jo, bratrny Korem. To ty tu máš na starost? Ano, jsem místní infirmarius. Dřív jsem se tu staral pouze o staré a nemohoucí mnichy. Mniši tak starý, že se neudrží. Ale tak bych mluvit neměl. Dožít se tak... ale bych se něco naučil. Od všeho trochu. Moc ne. Popravdě. Tak co mám s teb... Nevadí, ale... Běž do bylinkové zahrady, podívej se, co kde roste, a pak vy... Může se na to opustit. Ne tak hr. Řekl jsem ti snad už, co považuji za plevel? Je to pampeliška, kopřiva a bodlák. Jsou to sice užitečné rostlinky, ale mezi eufrází a... Dobrý, dík, čau. Neboj, lepšího zahrady... Kolišti ranění. O některé. Umírají nám tu. Štěstí je, že je tu Johanka. Normálně ani nelečí. Sem tam se tu stane nehoda. Noha se sem... Kdyby to aspoň byla bitva. Ty jsi u toho byl? Bůh buď mi... Na to můžu pomoci. Mluvil jsi už s Johankou? Mluvil. Mluvil, no. Tak jestli se trochu vyznáš, jdi si je prohlédnout. A... To je pravda. Jsem jen syn kováře. Ale k nějakým raněným jsem se už dostal. Tak přijď za mnou. Co se na právníkovi? O pánu z hory? Naposledy jsem ho viděl, když... Prej tu byl poslední do... To je pravda. Chodil navštívit Johanku. A jasně. Díky. Proč jste se tak špatně? Tak špatně zajištěný. Lidi jsou tu na... Já... Ale jak je to možný? Vždyť si... Já rozhoduju pouze o penězích, které... A vzhledem k tomu, že opad je teď pryč, tak mám peněz stejně... A místní nápravník? To jsem zkoušel, ale vypadá... Nemůžu uvěřit, že tvoje svědomí dovoluje... Já vím, a je mi z toho stydno, ale mý bratři ví... Nemůžeš nic udělat? To nemůže... Bohužel ne. Bratř a hospodář má teď se situací v kraji práce nad hlavu. Ty brďo, to je... No, to nejist... To je všechno. Dík. Čau. Máš tu tvou zahradu. Jo, to mám. Ono to je skoro aj u toho. Co seš ty? Šafář, to seš ty? To se? Kolik vás tady je? Vy tady všichni vypadáte stejně. Tak tady to je ta zahrada jako jo. A co já mám vyplejt? Je. Je. Pardon. Takže, co mám vyplejt? Já mám světlý. Já chci pampelišku. Tak. Je, já jsem za špatný kvitko. Tady bodláka chci. Tak, tady. Dalšího bodláka chci. Pelišky beru. Kopřivu. Kopřivu. Tak, tady je bodlák. To chceš prostě tady. Play, tady plevel, tyjo.
No, plevel to jakoby není. Mně se tím vylepší aspoň bylinkářství. Sice nevím, k čemu mě to bude. Protože ono bude lepší, když si ten měsíčkový odvar stejně koupím třeba. Kopřivu. Odlák. Ale vidí, no, další level vývary. Tak. A to taky roste ještě, tyjo. Tak, ještě pampelišku. Tak, tady podlák. Tady pampeliška. Tak, je tady ještě někde něco špatného? Tady to vypadá, že už není, ale tady jsou kopřivost. Pampeliška, samozřejmě. Je tu kopřivu. Vím jo. Tak. Tady je bodlák. Kopřiva. Pampeliška. Já za to dostanu nejspíš zaplaceno. Vlastně neměl bych si to brát, přece jsou na tom blbě. No máta je taková hrozně malá, jako. Ne, teď jsem vzal mátu. Jsem se dvakrát už překliktil. Tam nejsou ty kvítka vedle sebe tak blízko. To je celkem blbě trhat, jako. To ještě furt nás splněný. Ne, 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 ne. Ty brďo, to dostanu teda hrozně špatně, no. To dostanu na kládačku. Tak tady bodláček, super. Tady další bodláček, super. Tady jsou kopřivy. Jako mám škubat ještě tady, jo. Tak, další pampelišky. A no, tady je to všecko. Kopřiva. A to je pampeliška. Jsou ty, co prostívali. Přivu. Bodlák. To ještě furt všechno není? A tady ještě kopřivá jeden bodlák. Pampeliška. Ještě furt není vyškubaný všechno, jako. Co mu tady ještě? A jo, tady je. Pořád to není všecko. No mně se zdá, že tady v tom záhonu to všechno je. Zkusím ještě tady ty. Ne, to už nejsem v tom záhonu, ani tohle není ten záhon, tohle je ještě záhon. A tady ještě pampeliška. Tak jo. Tady taky je ještě pampelička. Tak už furt to není všecko, jo. Takže ještě něco je jako špatně. A tady je ještě pampeliška. Pořád to jako není všechno. A kde je to, co je špatně? Řekneš mi to? Klidně vyškubu všechno, jako. Počkej. Vyplej záhon, a co jsem asi udělal? Tady už jenom máta. Tady toto. Bych hleda musel vyškubat všechno úplně, a co se mě nechce. Máta sem patří, ne? Jsem do toho questu. Teď jako... Já si zajdu za ním, že už to mám hotový. Podle mě tady světlík, ten tady měl zůstat.
No, fajn, já jdu za ním. A ještě předtím si tady pokecám tady. S tebou, Mr. Karel. Pán Bůh pozdrav. Nazdar. Posílá mě za tebou šafář. Máš mi... Jakobych já měl čas. To ti to mohu... Kvůli Talberská. Kvůli Talberskýmu kamení. Jestli opravdu rozvážejí mizernou kvalitu, tak by měli pikat. By mě zajímalo, co tak asi. Ale šafářovi se ta představa kamení... Nevšim jsi ještě něčeho? Jasně. Jak by nedělo, je to stavba. Tak to asi na... V podstatě ano. Občas sem někdo dodá mizerný dřevo, někdo si utne palec a svádí to na špatný znamení. Zajímalo by mě, o čem... Kdo krade? Kdo z kláštera chodí? No, a pak je tu ta vykopaná ďáblova lebka. Vážně? Říkal. Prej ji našli v základech lešení a pak ji přesadili. Aby uškodili na... Kdo o tom ví? Nemělo by tě zajímat spíš kamení? Aha. Někdo krade lepení? Lepení kamení? Podle řečí? Všichni. Od opata přes nápravníka až po nejposlednějšího tesaře. To samý s kurvením nebo kostkama. Před řečma není ochrana. A sem tam se tu něco ztratí, to je pravda. A kde se stala ta nehoda? Kde se to stalo? Nestalo se to na velký stavbě na chrámu. Ale v tom přístavku u kostela. Přímo pod dlouhýma schodama před dveřma ven. Když tak se na to poptej mýho pomocníka. Poznáš ho snad? Bůh tě opatruj. Oblíká se jako milost pán. Ať mistrem o místě neštěstí. Takže moment, já prvně zajdu tady za Nikodémem. A doufám, že mu to půjde říct, jakože už je to hotový. Staral jsem se ten plevel. Co ty na vytrhal všechen plevel a nevyškubal, co tam růst má? Jo, ano. Ani lísteček na zmar. To rád slyším. Přesvědčím se na vlastní hodně štěstí. A je. Jsem možná... Ty jsi kameník, ty nejsi ten pomocník. Což ty? Což ty? Lešek, to je on. A zdar. Ty sprej něco našel. Pravda. Při práci jsme ji vykopli. Já s ní pak utek pryč a zahodili, aby to ostatní... A co to bylo, že to nikdo... Co by? Pravda, to byla čertěl. Určitě to byla čert. Vím, co jsem viděl. Lidskou lep... No. Navíc ní... A kde jsi s ní udělal? Já ji nes dolů k vodě. Jenže mi nahoře... Pojď. Na sklad. Počkej, kam jdeš? Tak a tady mám i taky, nazdar. Žebří. Tak. A tady. Tady ho to praštilo. Ještě to jde poznat. To je kámen. Tohle bude ten kámen, co ho trefil. Kousek si z něj vezmu. Třeba ho někdo i pozná. Co to je? Vyskaz jeskyně, ooo. Můžu tady vyjít ven? Můžu. Jo, takže on čá tady. Chcem nechat lebku, takže na Ačko mám. Tam najdu tu lebku. Pak Bčko mě vede kam až. Aha, na A je. Už to vidím, tam se budou mimovat, že o ničem nevíjou. Žádný takový kámen neposlali, nic nevíjou. Takže lebka. Lebku bych snad poznal. Si mu spadla, se prostě schutálela dolů.
je kulatá, že tady někde bude ty trávy, nebo bude ve vodě. Tady to je ono? Ale je zásoby tajný. Je ta velká ta oblast, veliká. Nebyla lepka. Nebo on běžel, říkal, že běžel. Pak se mu skutal a pak ji upadnul nebo co a... Tady někde bude lepka prostě. Třeba nespadl úplně dolů, to je pravda. Tyjo, tak jako lepka, ale mi někde... Tady někde jako by měla být, už ne, tady to už jsem na kraju, tady, ne, ještě vejš, můžu jít tady. Tady až nahoru. Nebo ne je možný, že ho někdo našel. Zaslepí co? Nebo třeba tady někde okolo hrade bude. Jsi úplně slepej, tyjo. Ale bajzna tady někde. Tady je. Až to? Vypadá opravdově, ale já to rozsoudit nemůžu. Má jako doslova rohy jako z nějakého srnce, ne z něčeho, takže jako. Jo! To se, viděli jste to? No to snad ne. No co se nestalo tohle? Tak já odnesu tu lepku. Já nemůžu ani běhat normálně, to je. No jo, počkat, já nemám ten. Já nemám obvaz. Jo, tak, hráč. Bude ostatní obvaz použít. Tak, děkuju. A hned to je lepší. Tak já odnesu. Je ten rastr, nebo jak se jmenujete někde. Mě v Sázavě jako takové. Já jdu zady, ještě si pokecám s tím Nikodémem. A pak půjdu. A pak půjdu rychle. Tyjo, to je to nějaký zakouřený. Čau. A pak půjdu pěkně vrátit tu lepku řešit. Ještě dneska stihnem. A nebo jen si pokecám to a to vyřešíme příště. Máš pěkný meč, ty komu. Taky bych taky chtěl. Tak. Jsi spokojený s mojí prací? Ne. Říkal jsi, že je to hotové. Ale koukal jsem na... Běž pryč, rad s tebou. A jak to? Teď tam nic nebylo. Kodeme. Změňáš srandu nebo co? Víš co, já ti to prodám za... Já ti tohle dám zadarmiko. Na. Vidíš, kolik toho u sebe mám? Ale moment, ten vlčí mák, ten mě ještě neber. To nám s velkou slevou. Velkou slevou. Pojď. No, za 13 to dám. Tady máš. A ještě něco navíc. No teď. Ne, jo. Máš, to máš, víš. Čist. I brďo. Aj, zánom. Tak. Ačko je kde, takže já se tam rychle přesunu. Ač. Takže ale to stejně řešíme až příště, že jo. No nic, takže to bude pro dnešek všechno. Budu rád, pokud se vám video líbilo, tak určitě zanechte odběr, like a koment, to už jsem říkal. No vidíme se příště, kdy teda snad vyřešíme ty kameny. Takže to bude pro dnešek všechno a mějte se, čau.